Čau ľudia, vítam u našeho videa, je to Chico Fidget a práve som zabil ohnivý štítr. Čo už to dá robiť? A sme level 2. A keď ste to vystihli, oh my god, vy ste ale dobrý. Vy ste veľmi dobrý, vy ste všetko vystihnúť, oh my god. Tak Ty nemôžeš, Ejo, pomáliť do výšku. tak, teraz zabijeme ho? Zabijeme. Knights nám dal. Tak. Toto nevšimajte. Takže ideme do hospody, dáme supy kruhy. Eňo, pomáli, dobrá je. Takže máme tu stáje, tu kráľom, ide kôň a Gryffindrak. To je Gryffindrak. Hubičkáre, Beno, to ty nemôžeš. To není pre Beníka. Vedel. Haha. Nedávaj mu. Beník, to není dobré. Ježiš, to je hlavný kanál. Hospoda. A. Aj dole. Když je potřeba říct, že Češi mají za těch velkou smůlu, bylo tam 4 nebo 5 spolkovaných střel, který mířili na brankáře a buď se Češi trpěli sami nebo posledního bránícího hráče. To mě tak trošku zaráží, protože když takový zápas na vás přijde, že prostě tam všechno obrází poslouka, že nic nepojde, tak většinou to prostě nedopadne. Tenko pomáli. To Češi něčím Tak. a mají teď ideální šanci, že budou přes tu druhou třetinu začínat přesilovku. Teď mi niekto volá, tak počkajte. Čau, Veňo! Čau. Ide daleko! Ten to bude ešte dobrý? No, práve natáčam Chico Fidget. Čože? Práve natáčam. Hej, tak idem s tebou. Stopni, vystrihni to a ideme zas. Ten kúsok. Takže pri tento diel by to bolo asi všetko, ja sa s vami lúčim, čaute.